Ani Tereza Petržilková nebude chybět ve finále, tak jaké byly ty první pocity, když jste věděla, že tam jste? Já jsem byla hrozně v šoku, protože ten závod byl strašně náročný, bylo tam strašně strkanic a byl opravdu těžký, takže já jsem věděla, že na tom mám postoupit a hnali mě kolegové. Tomáš Staněk na mě křičel, slyšela jsem ho, takže mě to strašně hnalo a věděla jsem, že do toho třetího flaku prostě musím být. Ten konec byl hodně těsný, tak co se tam dělo a co rozhodovalo? No, co rozhodovalo, já měla jsem lepší závěr, jako asi to rozhodovalo, jako takticky možná jsem byla až příliš opatrná, ty holky do toho šly dost ostře, ale já jsem si přála jako co nejhladší průběh toho závodu a bohužel jako tady už to nejde hladce, jako tady už to jde opravdu ve velkých bojích, takže možná jsem si to tím trošku pokazila, že jsem se nechala, ale jsem ráda, že jsem si to vybojovala. Jaké vlastně bylo běžet ve stejném závodě s Femke Bolovou, která nedávno zaběhla nový světový rekord? Bylo to super, jako určitě jsem si to užívala, nicméně už jsem s ní dvakrát běžela, takže tu zkušenost už mám, ale bylo to fajn. Zítra s ní oběžíte opět právě v tom finále, tak jak se na něj těšíte a s čím do něj půjdete? Já si myslím, že už absolutně s čistou hlavou. Každopádně na tom seběhu to možná bude zase divoký, ale já se na to připravím. Teď mám čas na to celý den, se dá dokupy a ono to bude dobrý. Děkuju moc a moc gratuluju. Děkuju moc.